Ahoj, Tome. To je hezká dýně. Ta se bude pro Halloween hodit. Co pak je špatně, autíčko? Ben s autíčky by chtěli udělat halloweenskou výzdobu. Můžeš jim pomoct, Tome? Teda, automatické kladivo. Tohle by mělo výzdobu dobře připevnit. Pojďme to otestovat. Vyzkoušíme to kladivo. Hurá! Funguje to krásně. Pojďme dekorovat. Skvělá práce, kamarádi. Co to bylo? Utíkejte! Dane, jsi to ty? Vždyť to není žádný duch. To byl celou dobu jenom Dan, který si z vás dělal legraci. Dostal si nás, Dane. Ale ne, vždyť nám spadla výzdoba. Nebuď smutný, Dane. Tom to zvládne opravit. Viď, Tome. Super lepidlo. Teď už zůstane výzdoba pěkně na svém místě. Dobrá týmová práce. Už se to ani nehne. Farma je připravená na Halloween. Počkej, a jak to sundáme, až bude po Halloweenu?
hádám, že pak tady Toma ještě čeká nějaká práce.